3 hodiny a 14 minut po silvestrovské půlnoci přišlo na svět v hradecké porodnici první letošní miminko s královéhradeckou adresou. Rodičům Lucii Strnadové a Jindřichu Pavlíčkovi z Malšovic se narodila dcerka Eba, která se může chlubit mírou 50 cm, váhou 3640 gramů a dobrým zdravím. Jmenuje se po Jindrově pratitě Ebě Jánové, což byla taková zajímavá osobnost, intelektuálka, profesorka latiny. Malá Eba se měla podle původních výpočtů narodit už 25. prosince. Holčička si ale dala na čas a dveřmi porodnice maminka prošla až na Silvestra v podvečer. Porod tak probíhal za zvuků petard a ohňostrojů. Mohu říci, že porod probíhal fyziologicky. Je to vidět, že maminka je spokojená, má u sebe holčičku a to si myslím, že je pro porodníka největší vyznamenání, když může toto konstatovat. V podstatě dneska už je druhý den po porodu. Do porodnice přišel miminko přivítat a rodičům poblahopřát také primátor města Zdeněk Fink. Kromě květin předal rodičům dar města 5000 korun a děvčátko se může jako první občánek roku těšit také na zlatou pamětní medaili v hodnotě téměř 10 000 korun, kterou obdrží na jaře při vítání občánků v divadle Drak.